S tímhle místem se pojí taková hezká vzpomínka. Je to asi 3 roky, kdy jsme tady s Lukášem v březnu chytali a já díky tomu jsem chytil vlastně každý měsíc v roce štiku. Ať už to bylo únor na dírkách, v březnu jsem ji chytil tady, v dubnu na pstruhovce a tak. Ale chytil jsem je většinou jako náhodou, jo. Člověk šel na pstruhy, člověk šel chytat tady kapry a já jsem tady chytil tu rybu na červy, nebo na krmítko, nevím po čem byla. Měl jsem tam 2 červíky. S krmítkem. S krmítkem samozřejmě za krmu, no a říkám si, ty vole, tak kapr se to povedlo, no a byl je tam štíka. Pravdě je, pojď sem, nejdeme do lesa. Jdeme do auta. A tak jsme zase po 3 letech znovu vyrazili. To jsme ale ještě vůbec netušili, co nás tady bude čekat. Tak jsme tady, přátelé, na místě. Svítí slunce jak na jaře a jdeme se připravit. Konečně jsme nahodili feedry a společně s Klaudií jsme čekali na první záběry. To je tam. To bude něco menšího, vypadá to jako od nějaký plotice. Se omlouvám za ten doutník v hubě. Samozřejmě mám tady ještě korunu. Co říkám? Jo, je to plotík. I když? Do plotice. Jo, je to plotice. Na mokře. Hele. Dobrý. Měl tady někde. Jak známe, tak když přijde plotice, tak to většinou znamená dobré znamení. A koukám, že je docela napapaná. Vzhledem k tomu, že jsme chytli už spoustu kousků bílé ryby, tak to chceme trošku vyselektovat. Červ je funkční, samozřejmě ta plotice tady je a nechceme, aby nám prostě brala jenom plotice, takže budeme pokračovat dál. Červa si necháme v krmení a přesedláme na method feeder, kde budeme chytat na waftersky. Znáte z minulého videa, kde jsme chytali vlastně ananasový, takovýhle malý. Je to žlutý, zkusíme vsadit na tuhletu barvu, přeci jenom může to připomínat kukuřici nebo podobně. A třeba asi nějaký kapřík se zase objeví, že se trošku rozjezdí a hlavně se to vyselektuje od té bílé ryby. To je vlastně ta pointa. Já doufám, že to nebude štika. Je tam štika za ní. Za tím jela štika, kamaráde. Tohle to místo, jak to má. Toč to. Točí. Teď jsem rád, že jsme měli podběrák ve vodě, protože tady u břehu Ondra krásně zdolával prostě plotičku, která mu potom vyjela. Hele. A zatím mu jela. Která ji nakouřila. Koukej. Nepustila jí, tak jsem jí prostě podebral. Nechci na ní ani šahat, ona tu rybku z toho pustila, Ondrova. Takže... Není zaseklá nic. Není zaseklá nic, není nějak poškozená, takže... Ovšem, jako... Co vidíte z Ondrova záběru, tak jako to nemá chybu. Štíku pustíme. Veď. No to víš, ta je hezky napapkaná. Už je pryč. No. Ta plotice je trošku otřesená z toho, že vlastně byla pohlucená, ale ty si jí vlastně zachránil život. A ta půjde teďko taky z vody a půjde zase zpátky. Se podívat za svojí kamarádku. Hele. No, počkej, nějaká oběšená, očkej. No. Jo. Ukaž. Ale je nepoškozená, ne? Jako nic nemá nějakýho... Ne, není kouslá.
No, kousla jako je, ale ne, že by byla jakoby nějak rozsupovaná. Jo. Takováhle ryba. To, když začne dravecká sezona, tak takovýhle velikosti prostě začneme chytat. Jo, ale... Vy jste viděli, že... Fakt se člověk nemusí ničeho bát. Maličká štíka okolo 50, no tak potom vystartuje úplně bez problému. Lukáši, ale minule, myslím si, že bylo i číslování, bodování ryb, že karas je za minus 7 a štíka je za 11 bodů, ne? No, bohužel, Ondro, vedeš tento závod, já mám pouze takový dva bodíky, který jsou takový krásný nástražky a jako myslím si, že tenhle ten revír je opravdu tímhletím typický, že prostě tady u břehu krásně slídí ty štiky, že opravdu jsou při chuti, tak viděli jste to na tom jejím bříšku, že opravdu... Takovýhle ryby jsou krásný a jako těším se na zahájení. Tak kamarádi, tomuhle se nedá věřit, protože před třema rokama jsme tady chytli na krmítko štiku a dneska já tady vytahuju rybu po záběru, který jsem ani neviděl prostě, tak si říkám, je tam je ryba, tahnu to pomalu, koukám na to, že je to plotice a najednou jsem se úplně zastavil, štika, tak navím dál, bum, bouchla do toho a Lukáš jako dobrý parťák a lovec štik hned podběrák a jsme koukali, jak ta štika s tím lomcuje, tak já jsem ji pomalu přitáhnul, než aby to ukousla, že jo. Ona ji držela takhle v hubě a normálně jsme vytáhli štiku, který jsme se ani nedotkli, vlastně nepoznala ani háček, jenom tu rybu, plotici jsme pustili. Jediný co, tak vlastně nevěděl, která by je. Prostě. Je únor a nevláčí se, že jo. No, to jasně. Pokud chcete chytat štiky, tak pouze do podběráku, to jste to viděli. Lukáši, jak byla velká ta plotice? Ta plotice, hele, tak jako... Ukaž tak, řekl. Ale takhle velká plotice, tak to mi jako, při... jako píť. To mi při... 20 čísel, no, to mi přes 20. To mi připomíná ty nástrahy, co máme od Davida Havlíčka z Nástrah. A jsou to jako, vypadají jako, že jsou veliký, ale prostě viděl jsi, jak to tady vzala malá štika, jako úplně nic. Bez problémů, jo. Takže... Kam po asi vyrazíme na štěky potom na zahájení, viď? No, určitě budeme muset něco vymyslet, bude to hodně zajímavý. Takže, takhle bych to viděl. No a teďka asi budeme chytat ty další ryby. No, tak tak. Zkusíme zacílit na kapra. Tak Lukáši, teďka ti udělal prud do vody, to je kapr. Dobré kapr. Moje kapr. Ale já tady nemám zase až tolik místa. A to mám hodně povoleno brzdu, kamaráde. Ale máte s tím zajel do vody? Jo, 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 úplně s přehledem. Já už ho vidím tamhle. Kapr? Malej kapřík, malej kapřík. Takový zbojník, co dělá vždycky taky ty rychlý výpady. Jo. Ty bláho, tak zase picno, tyjo. Nejdřív štíka, teďko kapr, to je super. Ale jako na kapra je to hodně, jakoby. To je hodně malej kapr, co? Co to je za pětižvíka? Pětižvík, hodně malý pětižvík. Klaudie! No tak na tuto, že bych potřeboval šáhat, to se mi taky moc nechce. Jak je maličký. Maličký, vy? No, lisák. Kážeš to zase na GoPro? Jo. Nechci taky na GoPro, no? Malej pindě. No ani tu kameru kvůli tomu tahle nebudu. Pošel ten pes. Kaudí! Tak. Sedni. Chudinka. Malej, věď, chudík. Já mám to, hele, on se mi vyháčkoval, ale koukejte. Jo. Někdo mu ho už kdysi chytnul a má tady trženou tlamku. Je tam kapr. Sráš mi špičku tu toho feedru, myslím, že? To je na metod. Má z toho radost. Kapr to bude. Tady na tomhletom rybníce si člověk musí už fakt dát pozor, aby mu to nevzala štika jako u břehu, jo? Protože to je kapřík. Tak jak se brání, jo? No ten jako nechce. Tak mu ještě trošku povol. Pravdu. Kaudie. No, se vrátí. Nádhera.
ho. Krásný. Lisák opět je to. Tak toto už je zrovna takováhle velikost, co by se mi na metod strašně líbilo. Jo, je to, je to super. Kort jako na ten pikr. Víš, jak to krásně vzal? No, to je hezká ryba. Ještě ho nedokážu vzít tak, takhle. Teď. Děkuju moc. Tak jo, přátelé. Ty malý kuličky, co jsme tam nasadili, tak byly perfektní. To bylo kapřík za kaprem, ale chodí většinou malí kapříci, takže zkusíme to ještě víc vyselektovat. Dáme určitě větší nástražky. A to tyhle ty už taky znáte, tyhle ty popky. Jsou to 12 až 16 mm. Každopádně tady máme 12, což je pořád jako celkem přijatelná velikost, ale samozřejmě máme tady i tu 16, ta už vypadá mnohem lépe. Já ji teďko nahmatám. Jo, že to je regulární popka, co se používá na kapry, když chcete prostě vyselektovat. Každopádně, co mám tady? Tak marcipán, sladká příchuť. Když jsme chytali na ten ananas, no tak je to opravdu znát, že to je sladoučký. A to vyzkouší vlastně Ondra, já to budu zkoušet taky. A potom tam ještě dám ještě sweet spicy. Je to ten samý výrobce, ta samá velikost. A určitě ještě vyzkouším zvětšit o trošku na jeden feeder. Tyhle ty, to jsou čistě jenom 12 od Dynamite Baits, který by tady mohly fungovat celkem. Je to čistá voda, je vidět zkrátka metr do hloubky. Když táhnu rybu toho kapříka, tak už ho vlastně vidím z dálky, že se jedná o kapra. Takže růžová na čistou vodu. Konec konců oni to píšou i tady, mezi traviny. A samozřejmě ty naše popapky, které uvolňují takový ten opláček. Takže vyzkoušíme, zatáháme, uvidíme. Máme nějakého kolegu. No, Claudie je hodná, protože dostává nažrat, viď? No, jasný, jo. Je tam. A to je kapr. A ten to tahnul. Jako nebude to zase takový rodeo, jo, ale tahnul prud do vody. Já to musím vzít trošku, ať mi nezajede do toho mýho pikru. Kam už teda chce? Mě tam pozlobil trošku. Je kapříček, ale... on je v tom prutu, viď? Jsem teďka už přes? Jo. Štika. A to je první šupík. Tak, je tam. Dobrý, Ondro. Tak, je tam. Metod? Klaudie, kam jdeš? Klaudie. Dobrý, nech ho tam. Zůstaň. Záběr, jo? Metod? Jasně, panáčku. Metod. Zapnu si z GoPro? Jo, já jedu. Dávám highlight na ten. Máme dubbo. Bude nějaký kámoš jeho. No, možná.
No tam ne, ho ukážeme na video. Jo, tak když jsou už tam. Jsme tady u toho. Krásný. A možná převážil na ten metod. No, asi tak. Úplně to vyselektuje. Ty blaho, to plotice velká. Cože? To, co to? To je karas? Pro boha, ne. Ukáži. Ty vole. Tak já jsem dneska bral reál, kamarád. To je obří karas. Takovej. Ne, to je jako... Ale ten je velký, ty blaho. Teda, takovýho jsem dlouho neviděl. Protože nechodím na karasy. Já je nesnáším. Ne, to... Ale ten je pěkný. No ty... Že je velký? Jo, velký je, to je jako... Pravdu krásný karas, jo, ale... Tady je, jestli chytáme takhle na feeder, tak teda... musím říct, že... To jsem prohrál. No takhle velký, no tak to je snad za minus 16. Tak to musíš ukázat to video. Tak. Tak jo. Ale ten je, viď? Ten je pěkný. No, to já si převážu fakt ten druhý půl taky na metod. Zvolí Klaudie, co? Klaudie je tady normálně hodná. Je tu. Tak. Natáčíme? Jasně. Natáčíme. Přátelé, Ondro Kapřík. Krásnej. Co ti daří? Tak, a teďko já... My máme s Ondrou takovou úmluvu, že karas je za minus 7 bodů. Což bohužel se mi stalo právě teď, takže já jsem dneska, když nachytám ještě pár ryb, tak budu na nule. Ale koukněte na něj. To už je... Je pěkný, no. To už je pěkná ryba. Koukněte. Jo. To pašík. Konečně něco jiného zase. Krase jsem neviděl, už ani nepamatuju. Ale já vemu na kameru, jo? No. Připrav si kameru, já zatím zdolám tohle. Kapr? Jo, to bude kapr. Tak to je krásný. Já se tím takhle dohodím. To máme docela jako na střídačku. Pustím jednu rybu, tak ji doplním. Já bych možná tam nechal jeden metod. Ty, no, to... budeme lovit na metod, ale na ty červy budeme lákat akorát malý ryby. Já jsem ale chytil jednu štiku akorát na ty červy, takže... No, karas? Nevím, kamaráde, ale myslím, to je malý kapr. Malý kapr, jo? Jo. Hele, podeber mi to s tím karáskem, ať si zase trošku osvěží. Jo. Další ryba. No, tohle je lisík, viď? No, malý lisík. Jo. A ten tanší, kamaráde. Okay. Ale není tak hrozně malý. Já jsem ho měl potom problém zvednout. OK, tak. Jo. Hele, tak je tady další. Teďko přišel kapřík, má teda trhlou ploutev, ale to se prostě stává. Ještě ti ukážu toho karase. Ten je hezký. No, a ty taky, Karle. Tak jo. Teda, no a převažuju to krmítko. Měl bys ještě jedno tohoto pro mě? Jo, měl bych určitě. Že bychom nemuseli formičku. Tak jo, sami jste to viděli, jsem rád, že přišly tři ryby v jeden moment, že se tady tak nějak vystřídali. Všechny už jsou ve vodě. Audi. Hodná. Jako, dneska parádní chytačka, takže za mě super. Tak, když už jsme si povídali o nástrahách, ještě si řekneme pár slov ke krmení. Používáme prostě... vnadící směs od Trapera. Je to asi, myslím si, příchuť kapr, co nám zbyla z minulého. Výhoda je, že prostě nemusí se ředit vodou. Jo, to už jsme si říkali minule. Samozřejmě zůstali jsme u té staré fungující receptury, co nám fungovala z minulých videí, že tam máme více složek. Máme tam, jelikož jsme ze začátku chytali na červy, tak je škoda je potom zandavat. Nechali jsme je v krmení a vnadíme s nima. To ty kapry láká. Když už se k té hromádce se běhnou, tak určitě ji najdou lépe, když uvidí zkrátka
kontrastní peletky do metodu. No a samozřejmě potom voníme hromádku nějakým sprejem, který máme tady. Skvěle nám dneska funguje strawberry banana a potom ještě jahoda. Takže opravdu vysloveně na to chytání je to velmi účinný a prostě nachytáme s tím spoustu ryb. Prostě nebojte se experimentovat u vody. Když tam toho červíka dáte do té formičky, zmáčknete to, no ta hromádka se potom začne hejbat a zároveň ta ryba, když tam okolo slídí a najednou uvidí, že se tam hejbe červ, no tak samozřejmě se tam k tomu stáhne. Je to takový běžný tip, necháte tam červiv, návnada funguje. A vy potom, když zvolíte zkrátka správnou kuličku, která jako vysloveně tu rybu zaujme a odlišuje se od té vnadící směsi barvou, tak samozřejmě máte rybu na háčku a o zábavu postará. Tady bohýbá celý prut, tyjo, a já na to úplně kašlu, ne? Se mi úplně celý ohýbal už do vody. Já, co? Vidíš, ty. Já zkouším limit toho prutu, víš? Taky. Jo. Asi i lasce, víš? No určitě, je tam 15 na vaze stejná, no, je tam kapra, ten už je nahoře. Krásně tady zavonila ta esence, co? Mhm. Máš záběr? Nevím, myslím, že to nějak jakoby vyšlo. Je to malý kapřík. Ale dobrý. Takovýhle to zimní chytání, ale je úplně v pohodě. Máš tady ten prut. No. Ty se mi o ní zase postaráš, viď? No. Děkuju. Jo, kamarádi, máme tady dalšího pašáka. Koukněte na to naježenýho loupežníka. Taky takový frajer na pikry úplně skvělý. Tak jo, tak utíkej. Hop! Sakra, se mi to tady nějak pokazilo. Ten byl tak naježený, že vypadal jako když mu chyběl kyslík, tak potřeboval trošku prokysličit. Hele, jak se vyndává tohle? Tak. Metod. Na tu divu. Jo? Jsme měli záběr, přátelé, na Advantage divu 8 až 10 mm. Já to mám na tu 10 mm kuličku. A je to v barvě yellow. A gramáž odpovídá i krmítku, to mám taky 30 gramový. Víš, jako to právě. Ne. Tak uvidíme, jestli se to probere trošku dál. Já to konečně dobral. A je to kapr. Zase. Ten záběr byl víceméně znatelný, velmi jasný. Podívej, jak Claudia kouká. Už je hodná, vi? Docela chalána. Čověče, tomu se nějak nechce, ne? Teď už se mu nechce. Ne, to nechce, no. Tam bude bojovnější nebo větší. Tam bude takový víc tvrdohlavý. A přitom jako mi nepřijde jako víc jako kope. Ale malej, jo? Pane, jo. Byť? Ten to fakt s ním odjel jako. Byť? Ten to fakt s ním odjel jako. To, jako, to je na pánek, kamarádičku. Tak. Děkuji.
mi se povedl takovýhle krásný malej kaproš. Dneska fakt jim to jako docela jezdí. Žlutá jako, barva. Žlutá barva. Nevím, jestli to imituje prostě kukuřici. Jaká svítí je ta, to? Svítí je to víc vidět ve vodě. Funguje to ve vodě. Hlavně, že to funguje, že ten metod v únoru, koliká to je? 17. 17. No, metod 17. února, tyjo, kapři se můžou zbláznit. Takže jdeme chytat dál. Ale měl jsi krásný záběr. Krásný záběr, hezky jsem si to vypnul, ale... Vlastně jsem si ani neuvědomil, co se v ten moment děje. No, mám, to bude hned na začátku videa. No, tak na žlutou kuličku. Žlutá kulička vede, dneska bezkonkurenční. Jsem rád, že to mám i na těch dvou prutech. Kamaráde, já si myslím, že ta žlutá kulička, no tak přičila i veškerý ty červíky a tak dále. No určitě. Je to kapří. Šupináč. Já jsem se bál, že to je cejn. Protože to bychom dochytali. Když nám najde cejn, tak hrozí, že potom... Budeš tahat jenom... Jasně, no. Tak jo. Ty jo, ten to tam zatáhl teda. Kaulie. A zůstaň. On tam někdo s autem, víš? Jo, děkuju. Kaulie. Přátelé, je to tady Ondrovo, malý kapřík na žlutou kuličku, dneska bezkonkurenční. A já mám samozřejmě taky na metod. Je to fajn. Dneska to bere. Já mám taky na žlutou kuličku. Vypadí Kaulie. Tentokrát ale na marcipánovou příchuť. To je ta větší kulička. Jo, jo. Případě. Jako zase tak velká. Je to 12 mm. Jo. No, takže jako moje kulička. Jak velkou kuličku máš, to nevím, ale jsou tam i 16. A to bude taky kapřík. Tě to chutná. Já zkusím teďko vyselektovat, zkusím tam dát trošku pálivější koule. Jako tomu se to nelíbí, ale samozřejmě... Už jsem i zapomněl, co jsem vám chtěl říct. Povídal jsi o kuličkách, že chceš něco vyselektovat. Dobrý? Ano. Tak jo, přátelé. Mám tady takovýhleho malýho zbojníka na metod. Tak upaluju. Tak. Myslím si jistý. Tím. No, to bude kapří. Máš taky, jo? Jo. Vždycky to potom podle tvý brzdy. Ale já jsem měl záběr i na ten třetí, tyhle tady. Na třetí to je? Ježiš, to je pidižvík. To jsi neříkal si náhodou, že bude pěkný. No ale to, ale vezmi si to. Nemůžu čekat, já tam mám rybu. Tady. To já na něj nechce ani šáhnout. To jenom... To je já mám větší než ty. No. A tady jsem dal... to... pálivější kuličku. Byť je sladká, tak i když je pálí, tak vůbec se nepodařilo je vyselektovat. Ne, kecám, je to ta růžová. Růžová od Dynamite Baits. No, ty už jsi takový vánoční kapřík, asi největší z dneška, lisák. Jak po to vypadá, Ondro?
To už je hezký kapr. Podej mi prosím ti to, kamaráde. Ten podběráček, já si ho vezmu sem. Ne, podezil jsem mi. Tam dá ty překvapení. Tak hezký. Pojď sem. Ale. No, úplně blbě tady přesně. Tak jo, jsem si skoro k tomu sednul. Ale ukáž, je to zase nějaká ryba? Jo, je tam další kapřík. Dokrát byl asi mírně zaskočený to na tu palivou masovou kulíčku. Tak to mě tady jde. Víš, jo. Tohle si dám sem. Tak. Dneska je to parádní chytečka, Andro. No, tak jako začnu to plotícema, štíkama, tak to přijíká rád. Jo. Jako to, že by se mi líbil ještě nějaký rybí druh. No. Jelec by mohl tady být. Ale kdo ví? Máš rybu? Ne, já to jenom vybavám. Ty to přehodí. Pane, ten se ještě neukázal, ale vypadá to, myslím si, že to bude kapr, něco mi napadlo. No určitě to bude kapr, už tam je, už je vidět. A je docela velký? To nevím, počkej. Si připravím podběrák. Jo, to je docela větší, ne? To je úplně vánoční, tam, já tam toho předtím jsem ani neviděl. Tak ten bude asi největší ze dneška. Vypadá trošku. Takže pálivý, kamarádi. Já ještě si zkusím velkou kouli. No, ten bude největší. Hele, já potřebuji pomoc, brácho. Já toto. Jo. Prosím tě, podeber ho, já ho na... takhle nedám. Budu ukazovat si na GoPro, já si jeho výronu k tomu, jo? Jo. Tak přátelé, je tady největší kapřík dnešního dne. Už se neřadí do kategorie chcípáků. Už je to takzvaný užerák. Ukaž pojď sem. Zabral na bojlí z příchutí rybízu. Ten má takových 45. Jo, ale nevěděl jsem o ní. Ty vole. Je to fakt? Bez prdele. Fakt? Já se nemluvím. Podívej, ty jo. Kamaráde, o té rybě jsem nevěděl. Vysvětli mi, jak si nemohl vědět o rybě, ty vole. To je na kouli. Na tu velkou? No. Na tu žlutou, na 16 mm. No výbory, taky nervy. V pohodě, ale jako, že mi to přišlo docela. A ta ryba, myslím si, je překvapená. Jo. Takže tam usnula, jo, u toho krmítka. Chápeš to? Ne. Asi to vytáhnu. Jestli tohle třeba ještě, jak se to asi pominu. Fakt nevím, já jsem to teďka to vytahuju. Co to je?
To je kapr jako hrom teda. No to vůbec není velký kapr. Je to malý kapr. Ale je na rozloučenou. Ježišmarja, ten kopal jako blázen. Tak ne, je malej, ale sebral velkou kouli. Doufám, že ne, jako radikální sebral. Sebral jí trošku jako jinak, bych řekl. No. Ty blaho. A dokonce jí sežral, viď? To jí nejspíš sežral a... Tak to není kapr velký, ale... Ale působil tak, kamaráde, na ten etat. Na velkou kuličku. Ty šišmane, ten je strašně malej. Ale je to kapr, se kterým se loučíme, no. Takže uděláme takový pak asi rozlučkový vlog. A... Je docela punk. Jo, no, ten je fakt je malej, no, ale já jsem to zvednul a najednou... A jako opřel se. Taky na velký koule to bralo. Tak jo. Tak upaluj, umpalumpu. Umpaluj. Ty já jsem myslel, že to bude třeba 80 štíka, jak tak tu bývá, ale... Myslel, že to bude třeba 80 štíka, jak tak tu bývá, ale... Protože... Už jsem to chtěl udělat. Tak to je dobrý. Taky kapr bude? Jo. Ale musím říct, že hezký závěr jsme se nemohli přát. Přesně tak. Nemáš tak. Kameru? Má? Co? Nemám. Krásně ty pro tu hybeláme. No, hezky je prostě balíme. To pak svádí, aby člověk nahazoval pořád. No, teď jo. Musíme vyndovat efektivně. Lukáš, já bych asi poslední blok nechal na tobě s tou rybou, co říkáš? Jo, uděláme to tak. Po přešlu byl všechno nejtrátější a kronu si to rozhodnout. Bude za rybu. Snad to nebude Tolstoho byk, nechci do vody. Vypadá to, že to bude poslední ryba dneška. Je takový malý střídmý. Hele, a já jsem ho poceknul za ploutvičku. Pocekle, jo? A on musel projet podle mě nějak, ne? No, asi tak. Jak projížděl, tak se seknul. Nevadí, ale je poslední. Tak jo, kamarádi. Tohleto je poslední ryba takzvaně na rozloučenou. Tak jak to máme rádi. Takovejhle kapřík. Myslím si, že dneska tahleta poslední ryba reprezentuje ty úlovky, co jsme většinou chytali na pikrový pruty. Tu ten jde do vody. Zpátky. A vy, doufám, že se vám líbilo video, dejte like, napište nám komentář a samozřejmě dejte odběr. Aspoň nás tím podpoříte. Díky moc. Mějte se, čau.